A čumím, a čumím, čumím. Mám ještě skoro hodinu. Už jsem odbavený a teď čekám, až otevřou A4. Jsem dojel, vybalil jsem, televize není funkční, rozpadá se obraz, plotna není funkční, lednička ledí, neledí, chladí, nechladí. No už jsem vybalil, takže je tady pěkný pěc. Koupelňa. Tak, jsou to takový rezortíky tady, každý má svůj. Procházka je zaručená, protože na recepci je to pár set metrů. No, takhle se tu šlape, až se došlape na snídani. No kurňa, moře je tady. Moře je za rohem. Teplota 25 stupňů, slibujou 28. Tamhle je druhý ostrůvek. Vypadá, že je neobydlený. Nebo to není ostrůvek? Ne, to je výběžek. Tady bych měl plavat, ale teda nevím, jestli ta voda bude odpovídající. Celkem fouká. No ještě brzo ráno. 9 hodin. A tu uvidíme. Takhle to vypadá, když se koukám z terasy. To je recepce. Je výhled přímo na moře. Tamhle ta skala, to je prý nějaký lev. Zobrazuje vlak. Dneska to fouká jak svině. Říkali, že to fouká, ale ne tak moc jak dneska, no, tak nevím. Jinak celkem je teplo. Tak uvidím, jestli si půjdu zaplavat, ale předtím zajedu v 2:30 do města. Kamkoliv jdeš, narazíš na moře, protože zleva i zprava je moře. Ten ostrov je široký, asi tak 3-4 kilometry všeho všudy. Jo, a jmenuje se Sol.
Je to tu pěkné. Teploučko. Tady by se líbilo Lumírovi. Široké pláže. Fuj, ale je tu smrad z těch ryb. To je lodiček. Jsou pěkný kusy. To je hrozný. No tak teď jdu dál, protože mám hafo času. Ještě asi snad fakt ty 3 hodiny. Co já tady budu dělat? Kam až dojdu schválně. Budu dělat ještě 2,5 hodiny. Magnetky jsem nakoupil. Kolu 3 deci za €50 jsem si koupil, abych neumřel žízní, protože fakt je tady vedro. No uvidím, snad toto je nějak bez úhony doklepu. Každopádně, co jsem chtěla říct, Kapovenských ostrovů je 10. S tím, že 9 jich je obydlených, 1 pouze neobydlený. Na všech Kapovenských ostrovech je letiště. Každopádně jediný ostrov, kam nedoletíte, je Santa Antao. To z jednoho prostého důvodu, protože mistři inženýři se utli. A každé letadlo, které tam přistálo, tak zhavarovalo. Tam je ta přistávací dráha strašně krátká. Ale jinak na všechny ostatní ostrovy se vy dostanete letecky a sem se akorát ze Salvisete přejíždí trajektem. Každopádně 99% tvoří voda a pouze 1% jsou to ostrovy. Vy tady dokážete jak kdyby dostat mezi nějakými městy. Každopádně tady je to tak, že vlastně v Espargosu je jedna ta zastávka a pak ta další zastávka je v Santa Marii. Mezitím žádné další oficiální zastávky nejsou. S tím, že Alugary funguje tak, že nemá absolutně žádný časový rozvrh. Takže vy vlastně přijdete, sednete do jednoho z těch Alugarů a dokud se vám ten Alugar nezaplní, tak nikam nejedete. Když jste stop a on vás vyhodí prostřed pouště, mu je to úplně jedno. Každopádně na druhou stranu, pokud třeba jste někde po cestě a chcete, aby vám ten Alugar zastavil, tak na něho jenom mávnete. Ale on musí mít místo v tom autobuse. Pokud on tam nemá v tom Alugaru místo, tak vám prostě nezastaví, jede dál a vy musíte čekat na dalšího. Spousta místních právě tím, že oni žijí převážně všichni v Espargosu, v hlavním městě, a stejně tak strašná spousta lidí se odsud odstěhovala za lepší. S tím, že celkem na Kapovenských ostrovů je na Kapovenských ostrovech je 560 000 obyvatel. S tím ale, že musíte počítat, že v Americe žije dalšího 500 000 Kapoverdianů. Pak v Číně 250 000 Kapoverdianů. Pak najdete v Portugalsku dalších 200 000 Kapoverdianů. A jsou rozsypaní v podstatě i po celé Evropě. Tak jsme dorazili k nějaký sopce. Tady se rozprchne, budeme čumět, pak pojedeme dál. Tak tady se nezastavíme a jdeme rovnou k oku. K oku.
Mi pagate, mi pagate. Tak, já vás poprosím, my teďka společně půjdeme společně se podívat na to modrýho a otákem najdete koupaní všeho živého a běžného, který máte od toho. Každopádně, nahoře pak máte toalety, vzadu je tam pár, takže se můžete čít se mnou dát nějaký drink. Jen teďka nepomočilo a pak vám dám časek na to. No. Tady je to oko. Stálo za toho. Dělalo. Některé, ale ty činžáky už jsou dodělaný a někteří lidé z těch slamů už se tam přestěhovali. Převážně to byly mladší ročníky s malými dětmi, aby se jim žilo líp, ale i tak v těch slamech pořád je strašná spousta lidí, kteří odtama nechtějí odejít, protože tam neplatí daně, neplatí tam nájem, nemusí nic řešit a je ten život pro ně jednodušší a je levnější. Stavené, kdyby náhodou mladí si chtěli dodělat. Ale co je důležité říct, žádný z těch domků nemá střechu. Víte proč? Neplatí daně. Přesně, není střecha, nejsou daně. Nemusí platit daně, nekolaudujou. Takže převážná většina prostě ty střechy tady nikdy nedodělá. A tím, že jim tady neprší, mají to tam chráněné, tak je to stejně ani nezajímá, že tu střechu tam nemají. Užerou vám prsty. Myslí si, že jste chobotnice. Myslí si, že jste chobotnice. Každopádně já vás jenom poprosím, doporučuji natáčet, nefotit. Tak se jdem podívat na žraloky. Takhle tam na dupu. Srandičky, jo?
It's okay, no problem. Yum, yum. Dej mu nažrát. Karolína. Protože je tam vytvořené to jezírko, to bylo objeveno až v roku 1796. S tím, že teda tenkrát se tento ostrov jmenoval Lana. Lana v překladu znamená plochý. No a oni potom vlastně, jakmile objevili to jezírko a to, že se tam zhromažďuje ta sůl, že tam prosakuje ta voda, tak chtěli ostrov přejmenovat na Sal, po soli. Takže museli poprosit portugalského krále, protože pořád se jednalo o kolonii, aby mohli ostrov přejmenovat. Tak jdeme do dolu, solného dolu. Tak se jdu vykoupat do slané vody. Prý, když si nemáme nabírat sůl, no. Navadl, tak co se týče stekliny, tak strach mít nemusíte. Každopádně psy tady nejsou útoční. Jediné, kdy se mi stalo, že by třeba pes po mně začal štěkat, že vyloženě si bránil jídlo. Jo, takže pozor na smečky, když mají kolem sebe nějaké jídlo, tak to může být nebezpečné. Ale každopádně psy sami o sobě útoční nejsou, já tady matlám na každého psa, který ho můžu. Už se vracím na hotel. Skála, lev je vidět. Tak jsem zpět. Fouká to jak svině. Jsou pěkný vlny. Tamhle tím směrem se vydám. Některý den se tam podívám. Prý je tam písečná pláž. Ostrovy, jak je vidíte, tak jsou sopečného původu. Jejich tady máme sálky obrovské a několika násobně větší než je sál. To rozložení je taky úplně špatně, ale to vůbec nevadí, protože za mě je to krásný na fotku. Každopádně, Tak tady to ochutnáme. Kluci jsou místní a pálí si to vlastně. A proto já se chodím. Já to miluju. Každopádně já nemám ráda žádný velký výroby, mně se líbí, že to dělají malý, že je to rodinný, ale nebojte, neoslabněte, mám toho zkoušet. My tady dneska ochutnáme celkem 2 různé alkoholy.
tím, že začneme tím nejhorším a pak půjdeme do toho jemnějšího. Budeme začínat, prosím vás, grogem. Co se týče grogu, tak pro místní je to rum, ale pro nás Čechy je to slivovice. S tím, že co se týče grogu, tak ten se pálí z cukrové třtiny tady. Prosím vás, puding. No, ono se to jmenuje puding. S tím, že tady to je právě skondenzovaného mlíka, normálního mlíka, a pak do toho jsou zašlehané vajíčka. Strčí se to jenom do trouby, zapeče se to, vytáhne se to, polije karamelovou polevou. To je pro ně nejtypičtější dezert. Těch dezertů, ale oni... Tak jsem dorazil do přístavu. Jak je vidět, nic moc. Tady se zastavil čas. Že jsem zase v přístavu a jdu se nalodit na katamarán. Počasí stojí za hovno, tak uvidíme, jak se to vydaří. French? French? Czech? Okay. Hello. Tak jdeme. Ya, beaucoup de Anjay. Beaucoup de Tout le monde a quitté la basket. A jsme tu. El basket. Tak jsem tu. Je to docela velký. A vyjíždíme. I need 1 minute, okay? Just 1 minute. Où est le français? Là. Français. Seulement ici? Mais vous comprenez anglais? Non. Non? Ok. Après, je fais la traduction, ok? Merci, génial. Alina. Body. Spider-Man. Honey. Fabio. Morning, guys. And the second captain, Jai. Rozvine plachtu. Před náma je Lví hora, jestli se nemýlím. Nebo ještě ne? No, spíš ne, to by bylo moc brzo. A jinak je to pohodlný, moc to nehoupe, ale je to široký jak svině. Jasně. Tak to je ta Lví hora. A teď asi přistaneme a budou se moc koupat. Máme kotvu a asi budou lidi plavat, kromě mě teda. Dám na kafe. Holky mi ho udělají prej. Velký, se smetanou, s cukrem. Ah. Lehet, hogy beszél magyarul, nem?
No like. That's like a chip. Do you need a toilet? So back there. Jo, je to ta Lví hora, na tu koukám z hotelu. No a tady to je Atlantik. Otevřený Atlantik. Jo a tohle je kamperská vlajka, kdybyste náhodou ne. Tady se ty šílenci koupou. Fouká to jak svině. Ah, A vracíme se.
delfíni už nebudou.